Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu tady s Vandou. Čus. Dneska tady zase budeme utíkat z vězení. A je to, dá se říct, že druhý takový nejvíc častý místo, odkud se utíká, ale chápu, většinou se z vězení utíká. Nebo kdybyste tam byli, tak byste chtěli utíct, chápeme se. To vypadá... Dobře, co? Cool. Jako, má to takovej divný jako feel, viď? Tak jako zajímavě to vypadá prostě, není to nic hroznýho. Jo, není to nic hroznýho. Ale dám si ještě zvuky. Tak, zvuky by tam měly být, teda pravděpodobně, jestli tam nějaký jsou. A my se máme dostat, jo, tamhle ven. Tudy ven, do druhá šachta. Aha, já chtěl jít tady tudy, dobrý no. Teda musíte tam ještě vyskočit. Dobrý, jsem tady, tak ježiš, he's coming. Tudy? Přichází. Přichází, okay. Kdo přichází? Neříkej mi, že nás tady bude někdo nahánět. Tlačítko, chci ho mačka. Já jsem to teda teďko nedal, má to dala předpokládám ta holka přede mnou. To... Cože? Ano, dala to holka před náma. Úžasný, tak to cvakni. Cvakla jsem. Utíkáme, počkej si. Jo, to je celkem dlouhý, ale dobrý máme to, vypadá to nadějně. Jako jo, no, jinak Maki, ty si ani neřekla tu velkou novinku. Jo, lidi, mám čočky, nemám brejle. respektive jsem si pořídila čočky, teďka na Instagram jsem dávala, že jsem si pořídila hezký i pouzdro na čočky, ne že bych je chtěla nosit jakože 24, chápeme se jako by furt, ale jenom jednodenní, protože teďka nám začíná plesové období, takže se potřebuju zase naučit na čočky, takže mrkám o 106, protože mi to vadí, jak je to v tom boku, jestli to někdo znáte, tak mě asi chápete. Takže tak, to je jenom taková novinka. Vsuvka. Ano, vsuvka, přesně tak. Vážně jsem se, tak jdu až odsaď. Ty jsi se dotkla páry? Dotkla jsem se páry, ano, přesně tak. Respektive jsem ji nedokázala přeskočit, byla asi až moc párovitá. Pára byla moc párovitá, Maki. Jo, to mě napadlo jako první. Proč je tady všude úplně zarazlý to? Nevím, hlavně proč je tady taková velká tma, by mě taky docela jako zajímalo. Jo, to je taky pravda, ono to předtím vypadalo, kdyby nás už chtěl někdo nahánět. Teda respektive by to mohlo být dobrý, kdyby nás tam někdo naháněl. Ale bohužel asi nic. Jinak tady máme turbínu, která očividně nic nedělá, buď bychom měli lítat směrem nahoru, anebo nás to mělo vcucnout směrem dolů. Moc jim to nefachá. Já půjdu doprava, nevím, jestli teda jdu správně. Jo, šel jsem správně! Tyka, já jsem šla za tebou. Já jsem ti dobře. To jsou nějaký divný. Proč to vypadá jako takový ty zbraně na vodu? Asi, úplně strašně to tak vypadá. A většinou to používají lidi v létě samozřejmě logicky, anebo u moře. Respektive spíše většinou děti. To mi připomíná, že se těším na léto, až budeme pak po sobě stříkat na zahradě. To je pravda, my jsme si je pořídili a ještě jsme je nepoužili. Jo. Takový to 3 roky starý asi, ale dobrý. Tady máme lasery a očividně tady jakoby ten policista, který asi očividně ovládá ty lasery, tak očividně moc je ovládá je blbě, takhle, ovládá je blbě, když nás vendo, ty neumí skákat po židli no. Nebo co. Tady máme nějakýho, nevím, svačináře, nevím, kdo to je. Svačináře? Jo, hábočko, to jsou takový ty cely, kde si můžete asi kecat, typu. Jo. Tady jo, náš... Ale. My to obešli. Ano, spí. A jo, my jsme tady uprostřed, jasný. Kluci, to je blbý, viď, my vám nepomůžem. Jinak mě by zajímalo, jak se ty policisti dostávají do těch cel? No to by mě taky celkem zajímalo. To jako... pokaždé skáčou. Asi budou muset. A Maki už zývá. Maki už zývá, ano. A tady jsme v jídelně. Nevím, co je to žlutý. Žlutý? Třeba, teda žlutý. Růžový, oranžovou, jo? A já už jsem si myslel, že Maki vidí blbě, nebo já nevím, že růže ty čošky, asi. Ne. Třeba to mejdlo, jo, nebo žvejkačka, nebo nevím. A jdeme spíš opět... to mejdlo asi, no. Do díry. Oh, ježiš, to je divný. Cože? Vende já šel propadnul. Blbě? Já šel blbě? Já, ty jsi šel fakt blbě. Dobrý, já říct, jsem šla za tebe. Máme jít tady vlevo, kde jsou takový
jehlený kůžele, já nevím, jedno z toho. A jdeme tady skákat. Jinak zase tyho láva pod vězením, je tam nějaká toxická věc, a teďka tady máme, to určitě praskne, ano. A že tady nejsou ale zvuky. No jako plus minus jim takový jakoby efekt té lávy a takhle nic moc, no. Dobrý, tak to stejně neslyším, tak dobrý, když to mám na max. Nevadím, ale musím se nechat, láva je moc hezká. Láva je moc hezká. Ale fakt, já nic neslyším. Já to bratím, že mám Roblox na nic. No, stane se, Roblox si příště taky musím zapnout, že jo. Dostali jsme se od spodu. Směrem zase nahoru a jsme na toaletách. Víš, co je vtipný, tady zatím, jak je tam ten týpek v tom záchodu. Jo, a jo. Tam, že to je builder. Už se rovnou usadil na záchod. A tady jdeme opět zase někam, okej, okay, zase. Po trubkách maky spadla, dobrý. Toxická voda. Ne, zpátky tady. Toxická voda. Ty takhle odhalený trubky bych nechtěl mít. Jako taky ne, navíc jsou celkem dost pod tou podlahou, takže stejně asi kdybyste do toho jakoby třískli, tak bylo by to háj. A tady jsou sprchy, které stříkají vodu, překvapivě. Oni asi podobně stříkají nějakou horkou vodu, bych předpokládal. Jo, je jasný. Tak víte, když otočíte kohoutek někde jinde v baráku, nebo v... Cože? Patu mi to chytlo a najednou tam máte prostě úplně totálně vařící vodu. To je to nejhorší, co může být, no. Přesně tak. Nebo když splachujete, to je druhá věc. A teďka, a jo, zase trubky. Ty tady mají celkem jako dost poničenou tu policejní stanici, ne, že neměli být teda opravit. Tohle to je celkem nebezpečný. Dokonce i láva se už dostává ven na hřiště, kde by lidi měli posilovat. A to moc bezpečný taky není, jako. To je hrozný, asi vím, že když seš takhle blízko tý lávy, tak by se většinou stalo to, že by ses taky už jako měla začít jako opalovat, že jo? No spíš si myslím, že by ti to jako se smahlo chlupy na ksichtě třeba, jo, nebo tak. No to určitě, že jo? Nebo obočí, byste nám ani neměli obočí a co si budem, lidi bez obočí vypadají fakt divně. To je pravda, no. A teď my očividně, jestli chápu dobře, tak se chceme dostat jako ven. No jasně, že jo, chcem se dostat ven z vězení, no. Já nevím, jako většinou asi ve vězení si kopou nějaký tunely nebo tak něco a ne, že jdou přímo jako hlavní bránou. Ty vogo, a já neumím skákat. Dobrý, vidíte, jako tady by někdo měl být. Nikdo tady není, většinou tyhle ty světla vám půjdou hlavně přes noc. Noc taky není, to možná zapomněl ten týpek. A mají tady bezpečnost jako na dvě věci, na jo? Na dvě věci, takže úplně zbytečná. Já teďko jediný, co slyším, tak jako alarm, jo, jo tady máš na mě asi za to, udělaný mini. Něco takového vypadá to jak spíš krtinec, ale dobrý. Dobrý, takže prostě tudy, půjdeme dál, prostě zase přesně ty čtverečky, laserový. Dobrý, neumřel jsem, jen tak tak. Jsem se ničeho nedotkla. Vážně si Maki umřela na těch minách? Jo, ale fakt jsem se tam ničeho nedotkla, takže tudy už nejdu, jdu tudy. A díra v plotě. A máme tady černo. A policajt, policajt, policajt. Ježišmarja. Nějaký rychlej, radši budu kličkovat, kličkovat. Má takovou divnou plešku. Kličkovat? Zasekni se o něco. On se nezasekne. A dobrý, máme ho. A už tady máme světlo. Máme ho jenom v tom lese, jo? Dobře. Tak my musíme jít tudy, nahoru. Ty jsi umřel? Ne, já jsem nahoře na žebříku už. Jo, tak já tě vidím tady mrtvý, jo, dobrý, tak jdem dál. Já jsem si tě uložila, jo? Prostě tvoje postava tam je mrtvá. Dobrý, jdeme po žebříku. Třeba tohle požární schodiště jsem nikdy nepochopila v barákách různých, teda u nás to není, ale jakože v cizině, že nevím, mně to přijde dost za prvý nebezpečný a za druhý, myslím si, že dost, já mám jako skočit na tu trubku. Jo, na trubku. Dobře. Dost si myslím, že by vám vás mohli jako vykrást. Chápu. A čiž na to? Je! Speedrun. Oba dva jsme se tam tak trochu rozpleskli o tu zeď. Dokážeš si představit, že by si Irma takhle skákala speedrunem prostě jako z vězení, jako v realitě? Hej, ale obecně, víte, jak by to bylo jednodušší? Chození kamkoliv, že byste tam prostě byli za chvíli? No, bylo by to skvělý, ale zase, věď? Myslím si, že by byly dost často jako nějaký autonehody nebo takhle, co si budem i teďka, i když nemáte speedrun, tak je strašně moc nehod ohledně chodců, protože nečumějí na
na to, na silnici, takže vy se hlavně rozhlížejte, protože to je někdy na pěst ty lidi, že vám tam vlezou a pak se diví, že auto totálně nestíhá brzdit, jo, takže dávajte si pochop. No to je to nejhorší, co může být, a pak oni ti řeknou, vždyť chodec má přednost. Jo, ale taky se podívat na to. A my jsme na konci, tohle konec. Paráda. Počkej, takže my jsme se dostali na budovu, ze který nemůžeš nijak slíst, protože požární schodiště nevede směrem dolů. Takže vlastně naše vysvobození je to, že se musíte rozplácnout dole na zemi. Ano. Co? Dobrý, nebudeme to rozebírat. Jo, jinak máme stejný to číslo oblečky. Zlodě, teda to jo, toho vězně. Že jsme tam dvakrát. No nic, já doufám, že se vám to líbilo. Mohlo to být trošku lepší, ale bylo to dobrý. Bylo to dobrý. Jedno z posledních zase, co byly fajn. Takže tak, my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.